18, jsem poslední pana ve třídě, už to konečně přijde. Je mi 20, přišla jsem od věneček s kartáčkou na zuby, víme, ta si potrubí. Je mi 21, ještě nemám půlka, s kartáčkou na zuby, jsem už jedna ruka. Je mi 26, na výhledu líčení, už byl mi z toho suvenýr, můj syn, Vladimír. Je mi 16, prodávám okénku pizzu, spím se šéfem, snad jedeme v letě na Ibicu. Je mi 35, můj muž se jmenuje Ali, ještě mě nevzal ani na Bali, furt jsem v tom oknu, když prším okno. Snad si žeru nějakou jinou lepší práci nebo jim okno. Protože když jsi dovolil plán. Je mi 40, jsem rozvedená, zradil mě Alda i rokům pán ven. Najít si po 40 se může těžší než testovat záhorské růže. Mi bude brzo 50, kdo bude mojí lásky adresát, já se podám jim zrát. Na seznamce potkám dobře, konečně mi zase někdo chce ouže. Mi 45 si mladá, odchází z domu a mě bude hodila šťuhu, ještě k tomu. Umřeli mi rodiče, komunisti ztratili dva voliče do míče. Jsou v klima, který utrápí mě návali u. Cenu litinu mám oši na vlasek a přestávám se otáčet bovým vlasek. Protože this is the way of life, oh yeah. 60 let, už není, co bývala i...